No, Disney jsem World. zpátky, tak se podíváme na další díl. Vůbec netuším, kam mám jít. Co mám dělat? Já jsem minule nakopl zbytečně nábojem. Si budu muset zasloužit, že jo? Cesty. Naštěstí tady je hodně víc míst, kde je auto. Ciao! Tak, co to bude? Nebo kam s tím? Mám cisternu, ale... Automatické řízení zapnuto. Ale řídí to pomalu, když nedám plyn. Vypadá to, že se mi všude zakouřím si, proč ne? Ale počkej, tak tady jdu dobře. To dáš, tady nějak. Použít se dole není problém. Jak jsem říkal, někdy padu příběh, někdy padu mise. Ale nechci se mi zachránit všechny. Samozřejmě tomu cíli, jo. Že teďka to samo jako zatočilo. Teďka. Kluci, jsem doma. Hey girl!
Cože? Jako co chtěl víc než do hrudi a do krku, možná i do hlavy, ty vole, vysázet půl zásobníku. S to si myslíš, jsem měl jediný problém. Že tam byl nezastřelitelný voják. Jinak to bylo něco na styl jako... Easy, vole. Jsem se tady trošku za to. Mě ví. Tam hádají ty dvě. Sniper. No, říkali z PUBG, že dostanu ránu, tak okamžitě se schovávám, či teda už nepřežiju. Hurá, nesi skočit ze žebříku. To hraje v té hře? Dvě hudby najednou? Pan speciál, ty jo. Proti panu speciálovi nevím co, ty jo. Hlavně teďka nevím, jak ty HPčka oživit, to ono samo, aha. Tady léčení jako v jiných Far Cryích, dobře. Lápe. Pana obrněnýho fakt nevím, jak sejmu. Ten heal bych měl asi zvednout. A netroufat si na takovýhle brutální základy na začátku. Jak se střílí z tohohle, tyjo? Aha, dobře. Já jsem si to užil. Řekl bych, že tohle je asi nejhravější Far Cry, no. Třeba jak vidíte, jsem jenom neprostředka mapy, ty, kde asi bych vůbec ani nemal. A prostě jsem jen tam vrektil totální, ty, prohru.
No to je jen problém. Tohle to byla testovat. Mně se strašně líbí. Tohle to je celá vtipný, jak ho můžeš vyrektit, i když je tvůj. Tyhle, tohle to je hodně hravá hra. Proč za oknem jde, já docela rozumím. Rozumím, to není žádný opus, prolizání oknem. A v lajku neprojdu teda. Takový menší, hrší. Obchodovat na Cersei. Deputy, they must have taken off with the Death Wish. That's bad news. He's got an M60 loaded onto it. We gotta get it back before the cult goes around making Swiss cheese out of everything. Thing guzzles gas the way I do beer. If we're lucky, the Peggies are filling it back up. Check the Golden Valley gas station. It's the closest one. Thackeray má benzín. Krásno. Benzínka. Tak jo. Jak se sednu ke spolujezdci? To prdela. Tak už vím, co příště mám dělat se sednu. Zelena. Jo, tak. Já tím tady moc nechápu ty úkoly. Hlavní mise něco jako... Ne, to není stížnost, co říkám teď. Bylo to prskání ty první teda. Ale jinak... A chci tu M4, BBZ to. Já je upapčí, pardon. No. Deputy, you near Golden Valley Gas? Is my truck there? It's gotta be. Peggy's wouldn't have made it that far. Někde jsem nechal tu superkáru, kterou jsem původně přijel.
Tyvo, nevím, kolik mám HPče, řekl bych, že moc ne. Dobře. No, na to bude zachránitelný. Dobře, mám u toho. Já se jenom kluci odskočím. Select. Fix jsem měl věřit tomu, že už lehnul. Malinko je to nepřehledný. Ty stíny a ty grafické efekty občas jsou nepřehledný na to, vědět, co se děje, ale i když to nemá PUBG zvuk jako absolutní strany, tak je tam docela dobře vědět, od kde jsou. A to je jako pohodě. Prej získejte smrťáka po druhý, jo. Celá mise znova jenom kvůli tomu, že jsem bosel.
docela fix. Tentokrát se trošku vymklo. Záda tam byly. Těžký záda. To rozmazání tam furt je tý trávy, jo, tak. Celkově ta hra jako... Když jdu, tak rozmazává některé předměty sama, i když já nechci, když to mám vyplýt, jo. Tak. I started pressing them early. Next thing you know, I get in trouble for being too hard on Eden's gate. Hey, trouble, ty vole. Kde jsou trouble, ty vole? So I decked out my place. Stocked up 10 years worth of food. Put together air and water filtrations. I was at it for months. Ready to stick it out. Should have seen the looks people were giving me. What? Like I was some kind of lunatic. Well, looky who was right. Merle fucking Briggs. Of course, Colt came and pulled the rug out of me. I lost everything. Well, here I am, riding with you in the Death Wish, holding a big fucking gun ready for Peggy Payback. Vole, jako když to já tak vole chybičku, tak prostě to přijde mi strašně vtipný. Jakože je to v klidu, v pohodě. Chceš jim pomoct? Nemáme jít lovit náhodou. Já to miluju. A to nemám zaplýt žádný doměřování nebo něco? Kde ten blbec? Zase ho někde tlačím. Pojď. Abych silně změnil rádio, ty má jedna americký sračky, vole. Automaticky řízení zapnutý. Ale jestli mám přepnout na já svoje řízení, jo, tak máte problém, vole.
tě bude vlítat po kopcích, po horách, bez letadla. Nechceš to? No konečně, ty vole. Nehraj si s nima, já udělám tohleto. Tady to. A wild coyote such as yourself can do a whole lot more. Aha. Oh, uvidíme. Zatím se vystačím s tím, co mi hra nabízí. Šéfíka. Nikomu je tady jeden kanion, jako jo, dobře, dva. To už jsem v jiným části, nejsem, tak dobře, tak je to tady víc, tak prostě. Brothers and sisters, someone out there is not playing by the rules. Someone is taking from us, stealing what rightfully belongs to the father. Proboha, fuj, Amerika. Clutch Nixon, at that time a little-known stuntman of the Holland Valley, spontaneously combusted while performing a stunt on us as the bodies will be on fire. Then they will be punished. This is the will of the father. Jo, aha. Look at them go, just like a comet. They've got it made. To beru. Ani nevím, že tady bylo, ty. Dobře. The fire is really burning now. What a sight.
tak, jak to bylo v trojce, chcete to hrát znovu? Ano. Už budu vědět aspoň, co mám dělat. Že to bude ty vteřiny, co jsem potřeboval, že jo? Když jsem tam kravnul. Dobrý. Dobře. Mám půl minuty, že jo, to jsem měl 4 vteřiny, ty jo. Vlastně jsem tohle nestihl vteřinu, no. Před finálem, no. Chcem to říct, snad jenom, že Far Cry 5 má další body kladný. Má no. Tohle to je boží. To je zrychlostí, za kterou to jde dělat. Přes nechápu teda to, jak mi vyjde to zdraví. Ale to je jedno. No a kde mě něco zabít, ne? Tady můžu mít taky tu výzvu. To jsem vlastně udělal. Jo, to je ta benzína a tady odsud jsem vyjel, tam jsem tu výzvu neudělal. Už to chápu. Jdeme auto. Někdy příště. Ty vole, nedávej tam 4 kolků, to se bude strašný bordel. My jsme si nerozuměli, co? To má nějakou hezkou? Já tě plně chápu, ale na druhou stranu... Mě tady svítilo nebezpečí ještě někde. Pak asi ne. Co jede ten kamion? Be careful as you get near Falls
schopnosti, fakt, evo. Neboj, hodlám tě. Kluci, nějaký nákupy budou. Pádlo mě nezajímá. Už dozadu? Ne. Tak to není namotovaný. Ty vole, opravdu. Opravdu. Ale tohle není se mnou v druhý misi. V druhý misi není se mnou to letadlo. Jsem čekl jako, že jedno je naše, aspoň jedno naše, aspoň. Že mi tě uvéc do obraze s letadlem, takže jako aspoň jedno bude naše. Dobrý. Nestřelej na letadlo, že jo, tam bylo. Dobrý. Ne, to už bych chtěl moc. Jak se připíná na granáty třeba?
asi jsem opravdu tak špatný. Jsou HPčka, než si tam další kolečko s tím sráčem. Já mám rozstřelit nějakým dostraným kulometem. Jo, dám. To by mohlo víc. Kde? Čurák. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain. For I know the plans that I had made for you, declared the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. I don't claim to know God's plans, but I know a good thing when I see it. Getting quite a reputation, deputy. You're the first good thing to happen to this valley in a long time. A little help? Are you trying to break your neck? It just seemed like a good idea at the time. Yeah. Thanks. Shit. It's you. Sorry, didn't realize. All you've done, might as well add Mover to the list, huh? I thought that Eden's Gate confiscated all of this. Hell, what kind of fair grave would I be if I didn't have a hidden stash? Learn from the best. This town, it's been through a lot, deputy. We owe you thanks, but... I know you're looking for your people. But the truth is, you're the only one in need of help. Asami? Co? Dodělal ty titulky, jaký idiot. Vždycky nakousnou větu, pak čekaj, až se vykecaj, a pak tam dají ten zbytek. Takže vlastně úplně kompletně ruší celou tu cutscénu tím, že čteš půl a čekáš na to, až tam skočí ten zbytek, aby to dávalo smysl. Barry will get you squared away. Stop. Did you get the chance? Come by the church. Oh no. I'll be there. Stole, budu tam. Did you see no yell třeba z, vole? Z prdele, vole, věta. Dobře, všude se to válí munice, co jsem viděl předtím. Tak mi ukažte, vole. Protože jsem suchý. 5 munice do John's gonna send out birds to try and spot you from the air, and armed convoys to intercept you on the road. You keep your head on a swivel. Hey, deputy! All the work you've been doing means the resistance has been able to stock up on new supplies. Check out the shop if you get a chance. Ale chlape, když si to auto vem, zvládneš vstoupit.
musíme tam. I've known Nary and Jerome for a long time. They're good, honest folk, and they won't let you down. Kde je to straný konvoj? Ano, kdyby byl jinde než na silnici tamhle, kdy jsem přijel. Zkusím to zase nahulát asi, jo. Cože? Překvapili, ty jo. A dobře, jak si ji vemu. Nějakýho důvodu tu je, že jo. Ne? Není? Začínáte srát s těma konvojema, vole. Jste všude, vole, nic tam nikde, vole. Jsi nejblíž. Takhle jak bude dobrá věc, mám zničenku, vole. To je ono, no. Free expat, jo. Medvěd. Jako munici nemám plno, jako jo. Ani teď není plná, vlastně jsem v mínusu, by se dalo říct. Čím se nadošit? 10 metrů další, dobře. Samo se zapalo automatické řízení, jo. S toho nemám problém. Ne, s tebou ale už jo. A tam ne. Jediná tu, která tady poblíž byla, samozřejmě, že do ní vlítnu, ty silnice, ale něco bude.
Nicméně si to užívám, je to na prsáka, ale... Dobře, naučíme se granáty, jo. Tak mám máčko, no. Jo, dobrý, to dáme. Chce to přesnější zbraň. My jsme si fakt nerozuměli, když si chcípnu, tak se obou nezl... Stálo moc munice. Máme nějaký venkovan. Če by řekl venkovan, ale... On tady vojíždí prostě kamera. Ale no tak. You get marked. There's an old veteran who lives just over there. He can't move very well anymore. I hope he's not in any trouble. I'd feel much better if you looked in on him. Ty král, si mi děláš prdel. Nedaleko, na druhé straně volí. I'm hearing they burned the farmhands alive at Sunrise Farm. You can try running. I thought the Peggy's already owned that place, so Damus? I don't. Shoot him with the bliss. You got a lot of new friends because of what you did in Falls End. We're gonna get you. Tak, tím bych to označil jako velice povedenou hrou, no. Já jsem byl poslední dobou strašně moc takovej, že jsem vlastně dával všemu vysoké hodnocení. Nejlepší jsem dal 8,5 deseti. Ty král. Co se děje? Co se děje? Já jsem byl ve fajtu a najednou... Neměl jsem jako... Je to bylo sválně. It is not for us to judge. Deliver them unto the waters. Cleansing begins tonight. May we stand in the light of God.
on to Eden. Not this one. Co si znamená? This one's not clean. Změníme ty hodnoty, jakože bych si nakoukl já zase poctu do tebe. Evidentně tam nějaký tlačítko, že bych ho mačkal, tak ti ho mačkání jsem dobrý. No, Joseph. You have to love them, John. Not let your sin prevent that. Bring that one to me. Zajímavý. Despite all that you have done, you are not beyond salvation. You're not here by accident or by chance. You are here by the grace of God. You've been given a gift. Now it remains to be seen whether you choose to embrace it. Měl jsem tady tak pět týpů, stačí mi 6 nábojů, když se jenom trefil. Tak 5 nábojů. Ale ne. Dobře, 4, jednou umyl ruku. Every sin you've ever committed, no matter how petty, no matter how small, I will pull from you. Then we'll see if you're worthy of atonement. Že utíkáme z vězení, jsem pochopil. If we just confess. If we confess right away, we'll be okay, right? No. You'll make it worse. Because confession without pain isn't confession. You'll scream out your sin, and you'll wear it on your flesh before John peels it off you. It's a beautiful thing. Fucking Peggy's. Co říct, jo, než a kurva, ty jo. And show them no mercy. Stay with me. Didn't go through all this trouble just to lose you now. Tobě nejde pomoct asi. Jsi by měl používat hlavní zbraň častěji, ty. Dávaj mi pěkný rektál, ty. Jde nahoře. Oh, thank you.
A nerušit lidi. Okay. Má snipu a chce ale obě. Chci to i to. No tak nic no. Goes with you. He will never leave you, nor forsake you. Come here. I have a plan. I knew it meant trouble when we couldn't reach you. I'm glad the Lord pointed me in the right direction. We got you back, but there's still others that need our help. Cult's moving the rest of the prisoners up the road. They got Merle too. Time's wasting. Grab what you can and go save them. I'll call in some of our people. We're gonna need them if we're gonna pull this off. Let's go, Jack. Kluci, fakt to nepůjdu pěšky, je to fakt dálka. Tady to lenta skrýš. Chápu. Bezpečný skrýš mezi bombardováním. Tak moc jasný týde. Čekali jste, že půjdu zprava, co? Co se mýlili. Bych šel od toho pryč, trošku tady píchnout, jo. To víš, jo, vole. Sorry, kámo. Nic vezli, ale já to ubránil dokonce, ty jako by se selhal předtím, než jsem pustil vůbec někoho na most. Thank you.
dělá furt to samý, jo. Aspoň chvilku se beze mě obejdete, kluci, ne? Tak jo. A vem si to. Jsme se náboj. Nastupte! Kolej práte, že to... blbci nás se střelí, už to vidím. Tohle co lidí? Pak pěkný. Ne. Fuck. Oh yeah. Fuck, si můžu vzít vrtulník na hraní. Jsou textury. No, stejně jako v Divisionu, když jdeš hodně blízko, tak už tolik podrobný nejsou, ale jinak jsou dost podrobný. Pastor Jerome called us in to make sure you got here safely. Overprotective, I'd say. You could sure take care of yourself. Chlape. Chybí ti titulky. To nevadí. Mám bych to tady zase spouznul a... No, s malou pouzičku. To je v pohodě, mi se super.